tady to češství, které je demonstrované tím, že když čeští hokejisté náhodou vyhrají nějaký šampionát v roce 90, nevím kolik, 8 třeba, tak všichni jezdí s vlaječkami po městě a křičí Češi, Češi, vyhráli jsme nejlepší a tak. My jsme v tom strašně dobří přihlásit se k cizímu úspěchu, že ti hokejisti to nejsme my, to je nějaká parta hokejistů. K tomu se nestydíme nikdy přihlásit, ale když máme udělat něco vlastního, něco vytvořit, tak to už se málo komu chce.